Je to více než 1 rok po prohrané válce Rakousko-Uherského císařství s vojsky Pruska. Jako se píše douška postscriptum, tak existoval po všech válkách i poté roku 1866. celkem bezvýznamný termín postbellum. Jako dodatečné označení stavu i pro ty, co v oné válce byli a přežili své druhy. Tagesparole. Gustosa. Der junge Herr Soldat. Hübsch. Und tapfer. 3 Schritte Abstand vom Kaiser. Nur Mut, junger Herr. Moment mal. Seine kaiserliche, königliche, apostolische Majestät, Pavel von Hebra, Oberleutnant, Feldjägerbataillon Nummer 2. Als Auszeichnung für besondere Leistungen vor dem Feinde am 3. Juli 1866 in der Schlacht bei Königgrätz. Tritt er näher, mein Junge. Ich will sehen, wie ein Held ausschaut. Wo hat er überall gedient? Beim Königgrätz, Eure kaiserliche, königliche, apostolische Majestät. Dann der Rückzug und der Kampf im Waagtale. War er auch in diesem schrecklichen Wald? Ja, aber bei Rückzug wurde ich in der Nähe von Schwieb verwundet. Und trotzdem hat er das Infanterieregiment von Erzherzog Josef gerettet? Dort sind die meisten meiner Kameraden gefallen. Eure kaiserliche, königliche, apostolische Majestät. Ich hoffe, dass das Kreuz, das ich ihm verleihe, Mut machen wird. Für das Allerschwerste, mein Junge. Ich verstehe nicht. Eure kaiserliche, königliche, apostolische Majestät. Für das weitere Leben. Drahá matko, měl jsem tu čest setkat se se samotným jeho císařským veličenstvem. Navštěvuje všechna loňská bojiště v Čechách a říká se, že na mnoha místech hořce plakal. Na mém vyznamenání je napsáno Verdienst. Zásluha. Nevím, jaká zásluha. Asi, že jsem zachránil prapor pěšího batalionu. Ta pocta od císaře však patří mým padlým kamarádům. Jenom já jsem měl zůstat naživu. Asi proto, že jsem neměl vůbec žádný strach před bitvou. Ale teď strach mám. Velký. Škoda, že tak pozdě. Po měsících strávených mimo můj batalion se vracím tam, kde to celé začalo. Trochu zavez do města. Adresu máš. Dobře. Náš velitel, major Lang von Walturm, řekl: tak, chlapci, nezbývá než zvítězit nebo zemřít. A tak jsme umírali. Já během ústupu zachránil prapor. A to je celá ta moje zásluha. Váš milující Pavel. Počkej, už jdu. Ať si kamarádi v zemi. Jo. Tak viděj, jak jsem plnej mízy.
Neboj se, to je jenom nějaký oficírek. Ten by to určitě taky rád. Máš to na Hauptmann. Táhli jsme to spolu. Máš už France. Jde, pan baron. Sám žádnou díru ještě nevykopil. Blijete? Nebo jen brečíte? To si nechte pro někoho jinýho, kamaráde. Jak je libost, pane majore? Tady si Jehlovka našla dráhu. Jak rozpláclý žaludy. To nebyla bitva, to byla masová exekuce. Zažil jste někdy útok pruských bodáků? Nezažil, mladý muži. Já to jen léčil. Zachránil jste nám prapor. Měli bychom vám být vděční. Když dovolíte, tak na to se napiju. Měl jsem vás tenkrát pod rukama. I s tím praporem. To jste byl ještě Oberleutnant, no? Dobrý. Já jsem doktor Roubal, regiment Arce zdejší pěchoty. Pavel von Hebra. Ne, cvakněte si. Ne, děkuju, já už tak nepiju. Ten rok ve špitálech a v sanatoriu mě vylečil. Doufám, že ne od rozumu. Kamaráde Hauptmanne. Nedělejte si blázny. Mám tu hodnost teprve od rána, ještě jsem si nezvykl. I ten metal, co? Jen kus plechu. Kudepá kus plechu. A to se dá chlastat až do konce života. A gratis. Pojďte. Už budou mít otevřeno. Tohle je náš Grand Restaurant. Mají tu petit menu. Fašírky z polních myslivců, husarskou roládu, pěkně krvavou. Viržinko? Děkuji, já radši cigarety. Dobře. Mají zavříno. Ještě chrámpů. Jaký novota. Co to máte za hračku? Koltovo dělo. Pořád to zmenšovali a stvořili tohle. Funguje to? Máš moc. Ještě. Opatrně. Opatrně. Trošku znám, ne? Funguje to. Stalo se něco, panstvo? Stalo! Chceme víno! Pane doktore, to je překvapení. Račte, pro vás je otevřeno vždycky. Víno, pan doktor je tady a vede hosta. Kláním se, pane doktore. To je pan baron. Jistě. Račte. Teprve se chystáme uklízet. Pojďte za mnou. Pane barone, tady máte místo. Právě jsme směli svítali. No, prosím, panstvo. Víno! Skvělá věcička. Dárek od mama. Bohužel až do lazaretu. Jí tohle loni, tak jsme pobili préze jako mouchy. No, pokud by byla vojna v kaféhausu, pane hrdino, tak ano.
Kde je ta bestie? Snad hoří, nehoří, ne? No. Víno. A hergot. Střílíte jako posvícení, mládenci. Pozor na prsty. Zbytečně tam zacláníš. Kom. Já. Hned to bude. Máš pod tím něco? Ale už, teď máte prokouknutou, doktore. Ze zásady nechci. Jářko, je to rychlejší. Tak co pak to bude? Mladý pán si ještě nevybral. Zakoukal se. Do nebe. Dvojitou žitnou víno. Já pouze citronádu, paní. Noblesane. To se tady nevidí. Na Panským hore si nejsme zavedení, pane barone. Polepšete se. Máme i jinačí na skladě. Je to možný? Ta kráva vás snad urazila a vy ani nemrknete. To je majitelka? Kdo? Naše mína? Kurva je to. Ale svoje řemeslo už neprovozuje. Jen když chce. Počkej, no, Proč ho doktor přived sem, toho vašeho zlatýho ptáka? náhodou náš bývalý oberleutnant je velký frajer. Možná větší než já, Mínko. Teď proto mu taky císař pán dal Hauptmana. Poserka je to. Nemá žádnou zadnici. No, zadnici možná ne, ale má odvahu. Byl v tom ohni s náma. Volá šavle, žlutá šerpa přes prsa, tutovej terč. Stříleli po nás a on byl vždycky vpředu. Šílená odvaha. Jak náměsíčnej. Kulky nad ním křižovaly, ale on neuhnul ani jednou. Jako když děcko chrání strážnej anděl. Jo, to bude asi ono. Anděl. Za to ty seš kanec. Tohle by měli půjčovat na svatbě. Komu bys mě půjčovala, Mínko? Víš, že já nejradši s tebou. Rád peču ve starý pec. Mě ani nemusíš říkat, Franco, ty víš, jak ráda. Užít si kapku štěstí po téhle špíně. Kdo to má furt šít? Boží znamení. Ne tam. Tam. Jdeme. Pane majore, už ne. To je nařízení polního soudu. Tady se neodmlouvá. Jdeme. Vy ale nejste z kadetky. Přihlásil jsem se, když verbovali na Mexiko. Dobrovolně. Mon Dieu. Rovnýma nohama na jatka. Gratuluji. Je k čemu? Chtěl jsem se taky trochu osamostatnit od domova. Zdejte to. Já to mám na doživotí. Vy ale máte ještě šanci. Nevím, v čem. Nice.
Zásluhy. Památeční svinstvo. Budíš. Ve špitále jsem měl čas o tom trochu přemýšlet. Myšlení je největší zločin. Třesou se vám ruce. Jsem nervy. Je pak, chlapče. Buď jste nedoléčenej, nebo jste onanista. Jste prase. Za normálních okolností bych vás vyzval na souboj. Jaké pak okolnosti? Jsem pro frajírku. Souboj! Personál! Co to bude, pan Sto, další lahev? Tady Hejsek mě vyzval. Já volím zbraň. Vývrtku na flašky. Po vás bych ani neplivnul, pane majore. Slyšel jsi, Jožko? Do poslední kapky krve. Raději do dna, pánové. Za to chvíli. Herein! Promiňte, pane barone. Váš předchůdce platil měsíc dopředu s dovolením. Vyměň peřiny. Prosím, nekračte. Co blázníš v tom lijáku? Komu troubíš, chlape? Můžete vám, pane Hauptmann. A šturm. A je to jen voda. Olovo je horší. Však to znáte. To už je fuč, brachu. Válčili jsme spolu? Ještě pane Hauptmann. A vy jste byl pořád s náma, jako zlatý bůžek. Moc pěkný slovo. Byl. Vydrž! Tady máš. Na kořálku. Tisíce díky, pane Hauptmann. A máš do kasáren, ať nemáš arest. Je tady ten váš navoněný kamarád. Toho sem dneska nepouštíte. Nebo máte malé. To je divná ráce, ne? Neuchylné. Něco horšího. Panic. Páni vojáci, račte dovnitř do sutra hoši, trapem, klobouky dolů a rovno příště, páni jezdci. Ale ne, pane. Tak to prosím. Víte, kdo já jsem? Jistě.
My jsme ale poctivá putika pro poctivý lidi. Dělejte si to jinde. Já mám čestnou nabídku pro vaši dámu. Čest se nedá zaplatit, milost a promiňte, pane barone, račte panstvo, račte dovnitř. Schlastanci. Já jsem nic nepil, přísahám. Jsou tam všichni. Všichni, ale vy ne, pane barone. Přijďte někdy nad ranej, vemte si hadry svýho sluhy. Jinak ády je. Vencel, sakra chlape, kde jste? Pípa vyskla narážet. Pane Hauptmann, Mousta, co pak tady děláte? Tady to není pro vás. Tady se leda zamažete. Vencel, pohyb. Hned jsem u vás, panstvo. Vemte si tohle. Do zástavy, je to rodinná památka. Nechte si svý voňavý redka, pane. Já volím domovinu. Jsem sice chudej, ale neuplatný. Já protestuji. A teď tu naší chlapi, pochod českých regimentů. To se nehodí, doktore. Jsou šli naši hoši na Slípský les. Na smrt. Ale my žijem. Co ty? Už to na mě hoši přišlo, musím rukovat. Se zeleným vyloženým mundur basala. Hoše do Svině! Kdo další, pánové? Zaber. No. Jo. Kdo dával, pánové? Doktore, čeká vás velký kšeft. Lupnul třetí. O co si přetahujou? Nejdřív o tupláky, teďko o mínu. Vítěz bere všechno. Šimku, pojď ty. Jdu já. Se ukaž. Mama.
Co pak je? Pánové. Rozchod. Počkej. Nína usnula. Udělal jsem jí to. Dostala, co jsem vyhrál. Obejdi ho. Hajzle! Ty už se dlouho napadovat nebudeš. Že ne? Kolik vás je? Chcete naraz nebo po jednom? Mně je to fuk. Obejdi ho. Já tu kurvu předplatěno. Vzala si celý dukát. Já se bude přetahoval, Franc. Tak to máš pech, srabe, protože foršuci se nedá. Sejmi ho! Hele, Franc, co jsi mi tady nechal? Dej pozor, ty šmejde, je nabroušenej. Jabitko. Drzo. To máš za tu kurvu, srabe. Franc! Doktore! Doktore! Chlastat, to by vám šlo, co? Svoj, nebo! Štěla! Halt! Cvičit! První cvik! 1, 2, 1. Hospoda, co? 1 bylo. 2. 1. 2. Pincik. 1. 2. 1. 2. Hop, hop! Hovada, necháte si polámat prsty a po zítří máte kvartální střelby. To jsem zvědav. Pokračuj. 1. Otevřte okno. Už ho asi vede. Herein! Ich melde Gegorsamunträger Franz Baluch zum Befehl, Herr Hauptmann. Tak, Baluch, zase do arestu, co? Z toho bude garňák. Asi jo. On život je prasa. To všecko ten chlast, Franz. Myslí ti to? Ten chudák má 3 malý děcka. Šel na mě jako první, pane Hauptmann. Šimek je blázen. Jednou jsem škrtil u kapličky Prajzy a on troubil jak pominutej. Pane Hauptmann, krapet vody nebyl by... Dejte mu napít. Já si dobře pamatuju, Baluch. Tenkrát u té kapličky si mi zachránil půlku čety. A teď tě morduješ sám. A co? Já tu krev cítím pořád. A Šimek to má rád taky. Chtěl mě obtáhnout mínu, sviňák jeden. Pane Hauptmann, cigárko, bylo by... Dost! 3 kroky od pana důstojníka, dobytku! Nezvyk. Blaublich.
Měl jsi to zapotřebí, Baluch? Ale šlo o čest. Já ničeho nelituju. Čest, kurvy, to je paráda. Co má ta kráva za rajc, to je uboha. Tak bacha, Schreiber, tebe si teda budu pamatovat. Pane barone, vy jste férovej. Vám to řeknu. Mě to stálo za to. Děkuju jemnost, pane. Vás to zajímá, co? Ona má jednu takovou specialitku. Když se napije... Jestli chcete, tak já vám to s ní domluvím, pane barone. Gratis. Jde pryč okamžitě. Co je? Volejte ho! No co je, pane oficíre, teď já jenom tak, z legrace, jak se říká. Pane oficíre! Už do bytku! Rauš! To byl ale včera mazec, co vy kriplové? Ještě uvidí, svině! Jdi, vol! Links, Je to zvěř, co? Co vám to šeptal? Píchl na mě. Hovada. Na bojišti by vypustili duši, ale v míru. Jen mu to pořádně na prste, pane. 3 dny po vodě a komisárku. Triegelstrafe, Riko. Přece nejsme Turci. Ani v poli. Chovaj se jak v poli, takže bude podle polního řádu potrestán. Degradace a 100 ran. Ale to přece nejde, podle řádu je maximum 20. Tak 20. Můžete jít, Riko. Mladý pane, ale pak se musí celá věc řádně vyšetřit. Arest až do exekuce. Děkuju, že jste za ním přišel, doktore. Nesmysl. Levý je v trapu. Pravý snad zachráníme. Svým způsobem katovská rána. Pokusím se pro něj vymoct rentu. Rentu? Za zranění v pajzlu, pane kamaráde. Když to podepíšu, nikdo to zkoumat nebude. Šimku, tam u lesa na nás přece padl ten von Boninův předvoj. A nic nepamatuju. Já nikoho nestřílel. Šimku, vzpomeňte si, je to důležité. Válčil jsme spolu, všichni jsme stříleli. Já ne. Nechte mě pro boha v pokoji chcípnout. Sestro, vytáhnou. Nechci žádný stazy. Potřebuje klid, pána. Prosím. Šimku, vemte si aspoň tohle. Vemte si to. Vemte si to, no. No tak, Šimku. Pánové, prosím. Na špitál. Proklíná mě. Tím se netrapte. Chudák bere neštěstí, jak přijde. Na obci mu dají pár krejcarů, děti mu dojdou pro kořálku a umře v posteli doma. Doktore, potřeboval bych si s vámi o něčem promluvit. Půjdete odpoledne do kasína? Bude mít ctí? Na čaj. Žádný sekt. Ani kapku. To je umíráček?
Nebojte se. A vám zvoní pro štěstí. Za tohle poctivá nevěsta. Páni oficíři, to je překvapení, to je překvapení. Pane barone, račte promiňte ten včerejšek. Si to dovoluješ? Spravěš po kraválu, co? Po jakým kraválu? Barák drží pokupě, krev se mu třel. A nech toho, pojď s náma. Jistě. Uvidíme, kde to začalo. Jistě, páni oficíři. Račte dovnitř, račte za mnou. Já jsem k službám. Míno! Máme hosty! Hosti jdou. Místo doličné. Jaký místo? Všechno je v naprostém pořádku. Takže si nemějte stěžovat na polní myslivce. Ale prosím vás, to jsou naši zlatí hoši. Jenom na nás, pánové, nevolejte patrolu. Pane barone, vaše židlička, račte se posadit. Vyřídíme to radši venku, Rykl. Páchne to tady. S dovolením. To je banda, co? Teď se domlouvá, jak nás obalamutit. Ale my se oblafnout nedáme, pane barone. Nebo dáme? Tohle jste žloutnou, jako by se nic nestalo. A přitom je to celý hřbitov. To příroda chce svý. Jinak by se lidi zbláznili. Už se to nese, páni oficíři. Milostane, pro lásku boží, hlavně neposílejte Franciho do arestu. Už je tam až černá. On to nechtěl udělat od sebe, on. Ty jsi prý byla hrubě uražena, co? A proto ten malé. Já? Jo? V životě jsem se neurazila, to mi tady nevedeme. To my tady nevedeme, páni oficíři, chcíte míně. Věřitě Férova, prosím, vemte si. Smázneme všechno. Češenská, zbláznila jste se, vstávejte teď. To je jasný nedorozumění. Tak přijďte pod mě. Přijďte oba dva, seženu vám holky. Pěkný, mladý, čistý, hnědý jak srnečky. Nakopněte ji, pane barone. Nech ho, ty děvko. Máš tady vůbec přihlášený, co? Já to myslím od srdce. Ale vy žádný nemáte. Však na tebe taky dojde. Však na tebe taky dojde. Ten pelech bych dal vysířit. Musíte ještě podepsat raport, pane barone, jak skončíte vyšetřování. Je skončeno. Máte to ode mne podepsaný na pultíku, Rykl. Vy jste to rozsoudil předem?
Bianko. Proč ne? Rozepněte to. Odneste to na štáb. Je to marný, krev chce dolů. Ta vaše hrdost je potlačená tužba. Měli jste dohnat čas z války, volá, začít žít. Jdete mi na nervy s tou svou francouzštinou. Snad jsem vás neurazil, mon chéri. Vy už mě, doktore, nemůžete urazit vůbec ničím. No bravo! Tak to zapijem. Pak asi je ta sličinka. To by se k vám hodila. Myslíte? Bohužel neznám. Švadlenka z předměstí. Čeká na oberleutnanta Lauznera. Od jedné tu celou jedinou selterku. Treši, kubohé dítě. Lauzner má přece tripla. Má tripla? Otřesný, hned jak přijde, dám mu zvláštní sklo. Skutečně je nakažen. Asi tak jako my dva příteli. Ve mně ta naivní tvářička. Příjemnělý chov. To mi vám podobná. To určitě, doktore. Babička měla vinopalnu a celý ten slavný titul koupila našim jako věno. Ale tím ovšem měníte moje teorie o baronech. Já chlastám po dětkovi. Byl mlynář. Aha. Kolega Lauzner. Ale ne, je to šité podle mě. Mně se to nějak nezdá. Co, pánové, co myslíte? Jožko? Jožko! Co se to tam děje? Dluží holce za přešití. Tak tohle já nesnáším. Ať dluží za chlast, ale ať neokrádá malé děti. Ne, já si to prostě nevezmu. Ne, prosím vás. Ne, já to ne. Co je to za parádu, pane hrdino? Národní barvy, doktore. České národní barvy. Když se můžou odlišovat Maďaři, tak my tuplem. A nebudete... S touhle uniformou běžte ke kašparu. Kam běžte vy, doktore? Náš spolek bude defilovat s českými fábory. A hodláte defilovat s vaším slavným spolkem pěšky nebo koňma? Jen se vysmívejte. Na rozdíl od vás, my milujeme svou vlast. Ano? Tohle je ta česká vlast. Prodaná nevěsta. Vidíte ty její ručky? Propíchané jehlami. Ty dobudou svět. A ne ty vaše fávory. Nač ten patos, doktore. To je tak zbytečné. Tak hned zacálujte. A bez patosu. Pane Hauptmann, mimořádně trapná situace. Nemohl byste do příštího výplatného? Rovnou řekněte výpalného. Prosím vás, pane barone, ujměte se té malé, než se strapníme všichni. Tady pan oberleutnant nemá na zaplacení počívky. No, tak takhle bych to tedy jaksi... Kolik to dělá apetit? 3 zlatky pro mistra a 1 měla být pro mě od cesty. Cirka 5 zlatek. Tedy, pane kolego, na to musí být povaha. No tak, doktore. Slečno, berte to jako
Jako čestnou půjčku do hry. To je čistá pálinka, Josko? 90%. Tak 3krát. Utíkejte za ní. Určitě někde venku pláče. Myslíte? Nemyslím, já to vím. Nepřijdu už. Pane Hauptmann. Pardon. Prosím. Doktorův účet celý na mě, jsem jeho dlužníkem. Výborně, slečna měla jednu selterku, tu taky? Pochopitelně. Slečno? Vy pláčete? Nemám proč. Já nemám na zpátek. To je pro vás. Tak vám moc děkuju. Pavel von Hebra, jestli dovolíte. Adel Rotler. Adelka. Mohl bych vás doprovodit domů? Chodím domů přes les. Dneska mi dali volno. Sama. Takže můžu. Máte moc pěkně ušitý stejnokroj. Sluší vám. To vám dělali v Praze nebo až ve Vídni? Vystrolili nás na smrtek na defile. Idioti. A regimentní muziky k tomu vyhrávali. Taky šijeme, ale nesmíme celé uniformy. Salon Kroužek hned vedle náměstí. Ale jenom doplňky, kdybyste měl zájem. Nemám, bohužel. Nenávidím tenhle svět. Tady někde mě loni Prajzové střelili. Ani na měsíc na to mě zranili znovu. To mě pak vzkřísili. Ani nevím proč. Ale já chci žít. Já chci, aby se lidi měli rádi a vy je nenávidíte. Třeba jim závidím. Nemáte co? Jste baron a navíc moc pěkný. Co se snad o mužích neříká. To byste se divil. Krása je moc. Vemte si, Pavle. Máte tam můj monogram. Usmějte se. Pavle. Takhle mi už dlouho nikdo neřekl. Oni doma, maminka. Co je vám? Já nevím, nepamatuju se. Pane Pavle, přestaňte, prosím vás. To nic. Prosím vás, neplačte. Nic jsem neviděla, nikomu to neřeknu, přestaňte, no. Prosím vás, nechte mě být. Pane Pavle! Počkejte! Kam běžíte? Odleto. Kde je?
Kdo? Ten oficír? No? Udělal ti něco? Utíkal jako blázen. To ne, ale já jenom, že mám jeho věci a už musím domů. Dej mi to. Kaž. Já mu to dám. Opravdu? No opravdu. Tak s pánem Bohem. S pánem Bohem. Chlapi! Běžte domů, já to tady dodělám. Běžte už pryč, Adélko. Jen se vyplačte, pane, nejste sám. Měl jste je vidět hned po bitvě, jak vyváděli. Rakušáci, Chorvati, Uhři. Hlavně naši. Křičeli tu. Naříkali. Jeden se dokonce pověsil dole v bažantnici. A teď už je klid. Až zase vy. Všichni mý kamarádi tu leží. Nechte svý mrtví, ať najdou klid. Děkuju. Tahle ta je hodná holka, měla u vás strach. A pojďte k ohni. Pryč odtud. Všechno to krásný dříví se musí spálit. Je plný železa z těch vašich flint. Není k ničemu. Spálit akorát. A vy už sem nechoďte. Dobré ráno. Pane Pavle, vy jste spal tady? Jako nějaký tulák, proč? Čekal jsem na vás přece. Vy jste věděl, že tudy půjdu? Ne. Co mi to dáváte? Je na něm erb? Naší slavné rodiny. Už ho nepotřebuju. No, ale to přece nejde. Ale jde. Abyste si navždy pamatovala dnešní ráno. Pane Pavle, co se vám zase stalo? Nic. Jenom se chci s vámi oženit, slečno Adélko. Navždy. Jste opilí. Chci totiž odejít z armády. Také navždy. Povinnost už nemám žádnou. A co já s tím? Tak si jděte za slečnama, za těma svýma. Ale já potřebuju vás, Adélko. Prosím, ohlaste mě na dnes večer doma. Ale to naše zabije. Leda byste přišel jako náhodou. Nechat si ušít oblek. Takže jenom na čaj. To má formu. Takže... Pintlich v 5. Přespal jste ve Slevě, milospady? V Betlémě, Javorek.
Našel jsem cestu podle hvězd. Máte zvýšenou apanáž. Taky dobrá zvěst. Od firmy? Nebo od mama? Madam chce dát vykácet třešňové sady. Tentokrát nejde o pálenku. Nedělejte mi chůvu, Javorek. Dal jsem se k myslivcům, abych nemusel rajtovat na koních a kšeftovat. Hádejte, co v tom je. Soubojové pistole. Nová návrhová kolekce. Špacírky. S pomocí vašeho císařského vyznamenání můžeme zařídit monopol pro celou monarchii. Stačí jen váš písemný souhlas. Mama, vyzíte, že letos asi nepřijedu na Vánoce. Ta omdlí. Chystám něco velkého. Zase do války, milost pane? Žádná nebude. Nebo do teplejších krajin? Možná ještě dál, Javorek. Proboha, to jako kam? Civil. Tak to jo, milost pane. Rentu vám každopádně zasílám poste restante. Ještě mi sežeňte tucet žlutých růží. Před pátou je chci mít tady. Žluté znamenají závist. No, to přesně potřebuju. Radši celý koš, pane. To je věc. Panstvo bude mít radost, že jste z nejhoršího ven. Pane Pavle, vy jste nějaký jiný. To můžete? Proč bych nemohl? Uniforma vám sluší víc. Prosím. Matičko, tohle je pan baron. Pavel von Hebra. Dovolil jsem si... Pan baron je velice laskavý. Tak prosím, pane barone. Neuvěřitelná přesnost. To respektuju. Pavel von Hebra. Jindřich Rottler. Je nám ctí, pane barone. Pan baron přijel Fiatrem a pořád tam na něho čeká. To tam bude stát před naším domem celou tu dobu? Proč ne? Ale to je... Prosím, pane barone. Děkuji, madam. Prosím. Rodinná cennost, že? Zlato, pravda? Dostal jsem jí na rozloučenou. Chcete ji? No, dovolte. Navíc jsem nekuřák. Škoda. Tak nebudu taky. Idyla. Ale chtělo by to nějaký výraznější zvuk. Například, pane? Dělostřelbu. Jako loni. Slyšel jsem, že patříte ke zdejším Feldjägerům. Slavný prapor. Až moc. Celá ta sláva zhasla tady za vašimi humny. Jak tomu mám rozumět, pane důstojníku? Jak chcete. Já totiž z té slavné armády odcházím. Definitivně.
Jistě dostanete dobrou rentu, že? Nestojím o ní. Mám něco z domova. Vy nestojíte o penzi. Smím potom vědět, proč jste byl u vojska? Verbovali na Mexiko. Luxusní problémy. Kde jsou ty ženské? A propos, doufám, že nekalkulujete nějak s naší Atkou. Tak trochu ano. Je to anděl. To jistě. A ctí rodiče. Vy jste šel opravdu bojovat s ideálů? Byl jsem u Hradce. To mi stačí do konce světa. To by stačilo každému. Lumpárna, pane. Kdyby radši žádný Hradec nebyl. Máme nedobytné všechny pohledávky. Příšerné sumy ztrát. Obchod s Prusem se zastavil a žádné seriózní pojištění na vojnu prostě neexistuje, pane barone. Je mi opravdu líto, ale já jsem vojnu nezačal. Katastrofa. Náš peněžní ústav je plajte. No konečně. Tatínku, nerozčiluj se, víš, že ti to nedělá dobře. Bravo, matko. Zakrojíme ji, až vychladne. Kvůli mě, madam. Ale Aděnka ji sama pekla. Děkuji, madam, ale... Šlagzáne, pane barone. Madam, kvůli mě opravdu nemusíte. V půl tady bude pan Kroužek. Ten fiakr je pořád před domem. Ano. A všichni ho okukují. Promiňte, madam, můj čas zřejmě vypršel. Přijměte můj dokonalý kompliment. Pane barone... Naše úcta. A vyprošujeme si, aby se dcera vracela za tmy. Tatínku. Pane Pavle, zapomněl jste si tam hůlčičku. Že ji věnuji panu otci. Takových máme doma cirka 5000 kousků ročně. Vy se zlobíte, já to poznám. Ale já se taky zlobím a moc. Nemáte proč, slečno. Nic jste mi přece neslibovala. Pan Kroužek je vdovec, chodí k nám jenom na večeři. Jste zlý. Nevím, proč mi to tady vysvětlujete. Já jsem tu pase. Nejsi, slyšíš, nejsi. Už jde. Já ti slibuju, že zítra za tebou přijdu. Večer, když budeš chtít. Jako do penzionu? Jako na noc? Na celou, jak budeš chtít. Našim řeknu, že jsem přespala v dílně, to se občas stane. Dobrý den, slečno Adelko. Dobrý den, Josefe. Adelko, určitě? 6? Určitě. Těším se, Pavle. Zkraťte mi zidlo o 20 kroků. Klid, chlapče, klid. Jsme přece feltejkři, ne? Pal. Vidíš, že to jde. Feuer, anstille! Co tam ti? Nenastříleli, Herr Hauptmann! Civili. Zweitengel, marschieren, Marsch! Rechtschwenken! Geradeaus! Rechtschwenken! Geradeaus! Zug, halt! Links, Bein, Fuß! Loaded! Pomož jim, dělej. Tady máš. Schnell! Hey, an! Tak dělejte. Fertig! Hoch, on! Budeme střílet po jednom. Tu hlavu na stranu.
Pojďte dál, Adélko. Promiňte, pane Hauptmann. Všude vás scháním. Rychle si vemte plášť a klobouk. Co zas řekl? Teď jsem ve službě. Musíte do kasáren. Vaše přítomnost u exekuce Unterjägera Balucha je podle Dienstreglement bezpodmínečně nutná. To jsem si neuvědomil. Už je 6? 6:15, pane. Bez vás nezačnou. Rychle. Vy necháte hořet světlo? Přirozeně. Nechci se vracet do tmy. Co se děje? Halt! Halt! Kde je patrola? Kde je patrola? Bože! Patrola Antreten! Antreten! Nástup! Jste to ubili pro boha. Doktore! Doktore! Vytáhli si ho ven sami. Nedalo se to zastavit. Tak doktore, kde jste, sakra? Je kaput, doktore. Exitus. Moc! Proč nestříleli? Patrolu zavřeli. Všichni se na něho vrhli jak pominutí. To jste vyvedl věc, chlapče. Polní soud post Bellum. To jsem se potěšil. Červená polívka mu stříká z kebule. Jsem pustil toho mrzáka. Pozor, ještě cítí krev. Patrola, odveďte ho! Zahoďte ty klacky, hovada! Do dvojstupu! Zum Zweiraje! Do dvojstupu! Liebig, odveďte je! Befehl auf meine Kommando! Habt acht! Links, um! Marschieren! Marsch! Dobytkové. Takhle budou mašírovat i na smrt. Kolektivní zločin je bez viny. Kdo to bude vyšetřovat? Pavle? Pavle? Kus masa. Jak u řezníka. Doktore, co mám dělat? Vražda je vražda. Když to jenom podepíšete. To vím. Voják nemá moc příležitostí, jak si zachovat čest. Vlastně jen 2, mladý příteli. Šípťa nebo? Nic víc? Jak jiný? Buď si zapálit cigáro, a dělat jako, že se nic neděje, anebo se zastřelit.
Toť vše. Tak je to osud, Pavle. Protože já vám tentokrát nepomůžu. Je mi líto. Leda tohle. Odvahu, chlapče. Děkuji, doktore. Drahá matko. Hergot, co to vyvádíte, pane barone? Nech to být, supane! Zacálujete to všecko? Všecko. Ať vám svítí, kamarádi. Pálíš jako za dušičky, oficírku. Nezaclaně a přines další. To je zase rakota. Pořád si objednává, se vším tříská, to je šílený meč. Hergot, nebreč už, míno. Co to ještě chce ten vrah? No, cvas. Tebe. Tak. Stoj. Tak já si ho obsloužím. Dej to sem.
Co je mu? Je slepej? Ožralej. Tak. Pojď sem! Víno. Pomoz mi s ním! Prosím, Páni Boží, odpust. Pojď. Jdeme. Dovnitř. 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 Pojďte. Drž. Kuš. Ty ještě s nikým nedělal? To sera? No, takhle bychom se nikam nedostali, chlapče. Pojď sem. Dívej se. To máš ode mě gratis. Všechno. Tohle za mýho Franciho. Ukliď to. Pane barone, že? Tohle si nechte, abyste na nás nemohl zase patrou. Nech si to. Budeš mi svítit. Míno si svědek. Kam? Zu meinem Kameraden. Tam já nejdu. Ani za Boha. Abwärts! Vorwärts! Marsch! Teď jsme komplet. Klidně mě zapte, ale dál nejdu. Tam jsou jen mrtvoly a duchové. Dej to sem. Táhni do pekla, šumejte.
Promiňte. Slečna Adelka? Už jeden? A kde je pan baron? Mám vám odevzdat list. A tohle. Pan Hauptmann nepřijde. Jak nepřijde? Už nikdy, slečno. Zastřelil se. Utrhlo mu to půlku hlavy. Napil se předtím vody a... Asi to někde slyšela. Nač ten patos, pane kolego. Měl formu. Udělal to čistě. Malí hrdinové, akorát umírat je naučili. Tak lehce se zbavují skutečných závazků života. Co udáme jako příčinu smrti, doktore? Padl na policti, napíšeme. Trapná epizoda. Sám mi říkal, že na tom pomníku mělo být i jeho jméno. Že k ním patří. Ani to nebude. Diletant. Prosím. Tuším vaše motivy, slečno. Z právního hlediska takový odkaz k ničemu nezavazuje. Není tam ani celý synův podpis. Psal vám jiné listy? Znali jsme se sotva pár dnů. Doufám, že upustíte od účasti na smutečných obřadech. Ale mezi náma nic nebylo. Původně ten dopis adresoval vám, ale pak ho přepsal na mě, jak vidíte. Williame? Pokud je to vše, slico, pak se vám poroučím. Přesto z piety k našemu nebohému synovi vám nabídneme malé výrovné. Gottes Willen. Váš syn mi odkázal ještě tohle. Nechápu, proč zrovna mě, já mám vážnou známost. To všem radikálně mění situaci. Má tam Pavel jméno? S osobní dedikací samotného mocnáře. Je to napůl zlaté. Dej, co chce, ať už je pryč. Nesmlouvej, prosím.
Rosinovu památku. Čekám vaše podmínky. Jsem ochoten přistoupit na krajní mez. Akcie firmy. Hotel Zručení. Nechci se dotknout vašeho soukromí, slečno. Zřejmě nepocházíte z majetné rodiny, vidíte? Prosím, poslušte si. No, naši jsou už docela staří, ale pan Kroužek má krejčovskou dílnu na Korze. Je vdovec, ale k našim je moc hodný. Prosím, pokračujte. No a když přinesu určité věno, tak bych si mohla vzít naše k sobě a mohli bychom rozšířit salon o iránskou módu. Máte ho ráda? Žijeme spolu. Ale to je výborné, slečno. V zájmu obou stran bych navrhoval jistou částku, abyste rozuměla. Jednou provždy. Rozuměla jste, vážená dáma. Pan Kroužek mi to tady sepsal. Dostanete trojnásobek, jenž... Promiňte, ale situace mi neumožňuje, abych vám podal ruku. Můj kompliment. A to dostanu všecko jako hned? V hotovosti. Postscriptum. Moje drahá Adélko, měl jsem sen o matce, která mě hladila po vlasech. A tou jste pro mě byla vy. Jediná na tomto světě. Mám vás rád. Nebojte se, Pavle. Já jsem na vás nikdy nezapomněla. Vždyť jsme si to spolu slíbili. Naschledanou.